Neviděli jste Rudyho? Neviděl jsem Rudyho, ty náno jedna blbá. Koupil jsem si papouška, uměl říkat Rudy, tuze se mi líbil, snědl jsem ho z nudy. Je to hrozně divná věc, tahle ta nuda, jen co se zabavíš, přijde jako voda. Tak jsem šel do cirkusu, díky mému slovníku, opakovat každou větu a klanět se publiku. Dali mě do klece mezi ostatní pudy, nad hlavou mám ceduly, tady sedí Rudy.